Ho, to máš ty! To máš ty! Co? Co? Koukej. Já to nevidím, já vidím, že ukazuješ. O, what the fuck? Nevím, našel jsem prostě starou botu. Kamo, v tom se dá něco pěstovat asi. Vidíš to? Možná můžeme dát nějakou kytku nebo něco. Můžeš na to dát kytku možná, no. Hustý. No, jinak vítejte u dalšího videa. Jsme tady opět s Tomášem na raftu. Čau Tomáši. Ahoj, ahoj Janzo, já tady poharvestím a můžeš pokračovat. Yes, yes, já tady zatím chytám nějaký rybky. Každopádně děkujeme za úžasnou odezvu, děkujeme za všechny lajky, které se nám dali. Pokud vás tahle série baví, rovnou nám šoupněte like, protože dneska uděláme zase nějaký progres. Hej, co to? Co? Tomáši? Já nevím, jsme v nějaký jako hrozně bordelový zóně, chceš vědět, co se právě teď chytil? Ukáž, no jakoby já bych neřekl, že jsme v bordelový zóně, vzhledem k tomu, že žádný bordel, který bychom mohli chytit, tady není, jo? Já ti dám dárek. Možná se budu opakovat, ale... Okej. Okay. Tohle tady prostě bylo. Tak tohle je oficiálně moje nejoblíbenější věc na raftu, kámo. Tohle už nic nepřekoná, kámo, v týhle. Jo, my jsme prostě našli jako mávací kočku, jako jen tak. Kámo, oficiálně ti říkám, že už nic nepřekoná v týhle hře, prostě tuhle tu mávací kočku, jako. Já to nechápu, jako úplně, no, ale... Tak to je výborný, jako. No, každopádně, Tomáši, začíná noc. Jo, no a my se konečně, Honzo, co se můžeme? Wow, my se můžeme vyspat, přesně, kámo. To není možný, to není možný. Já se nemusím odpojit, já tomu nevěřím normálně. Já už jsem ti chtěl říct, že prosím, Tomáši, odpoj se. No, víš, co to znamená, jo? Víš, co to znamená, tady je tvoje místo prostě a ty jsi to musel odpojit. Hele, tamhle ten ostrov, to je nějaký novej, co se nám tady teď objevil, že jo? Jo. Na ten se můžeme projet, kamaráde. OK, tak asi jedeme pomalu tím směrem. Každopádně můžu tu botu sundat, než bych ji zničil, nebo? Hele, já do toho můžu zasadit. Jo. Jo, dobrý. Můžu ji sundat. Je to remove? Je to tak? Jo, to je to remove. No to jsem předtím udělal totiž s tou kotvou a rozbila se, tak. Jak ono, možná některé věci se můžou, kamo. Možná některé ne. Co to máš? Kamo? Kam zmizela ta kočka? No teď já ji mám. Já jsem nám jí dal vedle postele, aby nám... Já jsem to chtěl udělat, protože kámo, ve chvíli, kdy ty jsi to vzal, tak mě jakoby skončil to kolečko a já jsem se z toho bylo. Ne, kámo, kde... Podívej se, kámo, teď bude mít vedle postele, ona tady bude šťastně mávat a všichni budeme spokojení. To je krásný, na to jsem se fakt těšil. Jako každopádně jako není vítr, je jako hodně klidný moře, což znamená, že my se teď můžeme věnovat... Ne, kámo, za tebou žralok! Ježišmarja, kde je ten? Jo, tady. Hej. No dobrý, když jsem mu dal jako ťavku. Jseš v pořádku? No já jsem v pořádku. Kámo, víš, že čím díl jako do toho kouše, tím víc musíme opravovat tu platformu. To až máme tolik dřeva, že bychom ho mohli krájet. Jasně, když já mám muset třeba 20, já nevím, 6 dřeva. 26? Proč já mám 10? To lidi 27, mimochodem taky psali. Já, hej kámo, dřevo je nejdůležitější, potřebujeme dřevo. A ty, že máš asi 40 a nedáš mi ani jedno, ne? Když ho potřebuješ. Takže, Tomáši, kam dáme DJ-ský pult? No, jakoby je to ten research table. Jo, takhle. No, jakoby bylo by ideální to dát co nejvíc za prostředníkem, že jo? Asi tady za to. Tady podle mě, já bych to dal vedle kočky. Takhle to je na třech těch. Což znamená, že teď by musel zničit tři, Mádu, aby jako se něco stalo. No dobrý, každopádně máme research table, stalo nás hodně dřeva. Jakože fakt hodně dřeva. Kámo, ty tady máš ty jednotlivé věci, takže teď třeba... Okay. Já nevím, počkej, co by se nám mohlo hodit? Ta neta, jo? Hele, potřebujeme ty... Tomáši? Sítě, no. Já vím, já jsem, zmizelo to někam, já kámo nevím, kde to je, a nejsou tady věci, docela mě to děsí. OK. Je tady ten sweepnet, a teď ty tam máš, že sweepnet, a jakoby research, co potřebuješ, plank, rope, winegod a bolt, takže jako já mám jeden bolt, takže já bych tam teoreticky mohl dát bolt. OK. A research nosí bolt, takže teď se mi všude, ve všech těch receptech, research ne bolt. Kápeš? Jo, takhle, chápu. Plenku, researchneš plenku a tak dále. Můžeš se podívat, pustíš mě tam? Jo, a když jakoby vyskládáš ty věci, tak by tě to mělo researchnout to, co potřebuješ. Akorát nemáme to víno nějaký, nevím, co to je. Jo, počkej, takže ty jsi o ten bolt teď přišel, nebo? Jo, ty ho do toho musíš dát a jakoby o to přijdeš, ale researchneš to tím, chápeš? Dobrý. No takhle, jakoby, co je pro nás teď důležitý, aby jsme se udělali? Máme tady shovel, ty což je lopata. 100% ty sítě potřebujeme.
sítě a ty nejsou základ, ne. Je tady ne. Lucerna, ta je ze skrepu a z dřeva. Ale my nemáme ani skrep, no jakoby nemáme skrep. Židle. Já mám dva skrepy. 100% bychom si měli udělat židle. Ne. Ne? Kámo, pojďme na to trošku logicky, jo? Jakoby, z čeho děláš věci na raftu? Z toho bordelu. No jak to je pravda. Bordel, nachytáš ho do těch sítí. První bychom si měli kámo udělat tu síť, věř mi. Trestný to bylo. A hodiny, podle mě by taky mohly být důležitý. Kámo, hodiny z olova. Hodiny, paintbrush, Kámo, já v minulém díle, hej, měli bychom na to jít jako takticky, jo? Neměli bychom dělat nesmysly, jako když si hrál s Baxem. Ty, kámo, s Baxem to bylo, ten si chtěl postavit vilu, chápeš to, to nic. První věc, co uděláš research table. Kámo, budeme hodiny a židle, kámo, nic víc. Jako takhle, můžeme teda udělat tu síť, ale potřebovali bychom hřebíky. Máš hřebíky? Ne, tak ty uděláš ze skrepu, ne? A máš skrep? Ano. Ah, nice, tak udělej hřebíky a uděláme s tím pádem ty sítě, protože ta se dělá ze dřeva, hřebíků a lana. Lano tam klidně dám, s tím nemám jako problém. No počkej, a my už jsme to researchili, už to jako můžeme dělat. No ještě ne, ale já tam to lano klidně dám. No, ale my potřebujeme nějaký ten wine good, ne? Na tady svém hřebík a schválně, to zkus. Děkuji. Ne, počkej, není to bolt. No ne, to máš šip. Jo, už jsem tady, už to vidím. Dobrý, hezky jsme mu dali. Nej, to bolt, není, není. Ja, když tam dám, jakoby přetáhne tam jeden nebo tři, já tam chci jenom jeden. Kamo, já se bojím, že jakoby... Dobrý, dal jsem to pravým, je to dobrý. Yes. Hele, a tím Tomáši se nám otevřely všechny věci, které jsou ze dřeva, hřebíků a lana. Takže správně. Třeba můžeme udělat síť, můžeme udělat, můžeme udělat kámo poličku na trofeje. Ano, správně, přesně o tom mluvím, kámo. Jenom víš, co mě děsí? Okay. Ano, co? No, my stojíme na místě, není tu žádný bordel a nejedem k žádnému ostrovu. Ano. Další věc, kterou bych navrhnul hned po tomhle Tomáši. Jestli hinge na to potřebujeme. Hřebík pro vás, dřevo a hinge. Tak je, kamaráde, large crop plot a v tom můžeš pěstovat stromy, což znamená, že my bychom mohli pěstovat třeba ten mango strom a tím pádem my bychom měli jak jídlo, tak dřevo, tak listí a nemuseli bychom to lovit. No a tyhle ty ovoce ti dávají i vodu, ne? Jo, i vodu ti dávají. Já se to jdu naučit, takže teď už umím collection net. Yes, kámo, to je přesně ono. A ono to je synchronizovaný, já si předpokládám, že jo? No já doufám, že jo. Kámo, potřebuješ na to dva hřebíky, 8 lan a 6 plenků. Kámo, to uděláme. Jakože já mám ještě jeden skrep, problém bude se na pak další. Drahý. No jo, ale kámo, co to všechno nachytáš, jo? Dáš mi hinge, prosím. Jo, vydrž jenom, chytím rybu. Jo, jaký chytíš. Hele, už jsem začal jezdit věci. Jo, a jdeme k nějakým ostrovu, na místo k tomu. Jo, a dobrý. Skočil mi prut, takže se obávám, že... Tak syn, no. Hele, dobrý je, že máme tu plachtu. Ta plachta je celkem jako OP v tomhle směru, že prostě se nedá zničit, pokud ti samozřejmě nesežere žralok třeba to. Aha, tak jeď na ostrov, protože jsme to už nestihli. Okay. Ale je hrozně klidný moře. Jo, je to nějaký až divný, jako. Takový ticho před bouří. Tam jako mám problém nazbírat věci z nějakého důvodu. Fakt? No, jakože předtím to bylo... Předtím to bylo takový, řekněme, bohatší, jo? Bohatší, no jako jo, no. Že teď je prd docela, když no, tak to jsou všechno ty ekoaktivisti, že jo? No, přesně, no. Začali čistit ten oceán, no. Čistit ten oceán, no. Jsme dojeli do té Kalifornie, tam mají takový ty sběračky toho plastu. A jak to teď máme získat, že jo? To máš za to, kámo. To máme za to, že jsi skoupil ten 4Ocean plastový náramek, kámo, za 400 korun, který tím, že letí, jakoby... do České republiky, tak udělá větší uhlíkovou stopu než ty podle mě za celý třeba život. Jo, to je pravda, no. Ale zachránil si kámo oceán, takže teď kámo nemáme žádný bordel, který bychom mohli použít, bohužel. Hej! Klídek, klidku, to je dobré. My bychom mohli by the way udělat jednu věc a to, že bychom jim pak mohli udělat hnízdo a oni by tady mohli naklást vajca a ty bychom mohli jako spotřebovat. Okej, okay, hledám, Tomáši, doufám, že tady je bordílek. No, já toho žraloka popravdě ani nevidím teď asi. Dávaj korály hit. No nevím, hledá, že by tam byla... Tyjo, já nevím, že by tam byla nějaká ryba... Tomáši! Ano. Tomáši! Ano. Co? Kde? Dobrý, už někde. No, kousal nám do lodi, že jo? No, to je v pořádku, kámo. Tomáši! Jdeme do něj? No, já nevím, ale musím počkat, až raz bude asi...
útočit. Já jdu radši opravit tu část lodi, protože to se trošku obávám, že by mohlo dopadnout. Já tě nechám opravovat a půjdu na břeh. Dobrá. A půjdu tady nalutit nějaký... Jde tam na tebe, jde na tebe! A teď já jsem na břehu. Jo, dobrý, já už jsem se bál, abys nebyl ještě ve vodě právě. Ne, jsem v pohodě, děkuji. Ale já jsem spadnul do vody. Dobrý. No tak běž ven, Tomáš, jestli můžu děkuji za radu, kámo, veteránskou, děkuji. Hele, já tady harvestuju mango a podobné věci. Tenhle ten strom bych si pak vypěstoval, protože z toho bude mít jak mango, tak dřevo, tak listí, tak všechny tyhle věci, což je dobrý. Yes. Tyjo, fakt klidnej den dnešní. Ale hodili by se nám hinge a všechny tady ty srandy. No to jo, a ten skrep někde u ostrova, jsou tu věcičky? Zkus se podívat. Já tady přímo pod sebou totiž nevidím a jako ten žralok, který tak nějak objíždí kolem mě, tak... Oni jsou podle mě ve větší hloubce a ten žralok do mě půjde, když jakoby se potopím. Pojď sem, žralku, no? Pojď sem, se mě bojíš, když jsem na suchu. Možná protože na suchu neudělá nic, no ale... Jakoby no. Možná může být ten problém. Já přemýšlím, jestli bychom byli schopni ho dát, jako. Ale já bych se šel vyspat, Tomáši. Já bych se šel vyspat, protože je noc, nic nevidíme a já čekám, až se vyspíš. Ale mám strašný hlad, jakože jestli si neuděláme prostě nějakou šmakuládu dobrou hned ráno, tak zemřu. Já jsem ti tam dal rybu, podle mě. Možná... Oh shit, tak já nemám vůbec žádnou vodu, vůbec žádnou rybu, takhle dehydratovaný. Jo, je hotová ryba, kámo, dej si. Kal takovýho sušáka, co teď mám. Děkuju. Mňam. Ale už mám, kámo, jenom 4 plenky, takže by se docela hodilo. Já mám spoustu dřeva. No, nebo něco dál, jako. Dej mi třeba půlku, nebo tak. Hele, já vyrobím prut pro tebe. Jo, ok. Aha, ne, nemám dostatek lan, ale můžu ti dát ty stávající lana. Dobrá. A můžu ti dát třeba 20 dřeva. Ano, děkuji. To si já nevím, jestli 20 pomůže, víš, jak pro mě 20 dřeva. Co to je? Přesně, pro mě nic, jo, pohoda, jako. Klidně si pro, to vem. Pro mě nic, ale pro tebe to může být možná hodně, tak s to vem. A tady jsou jaký šutráky. Wow! Tak to je pěkný agresor takhle po ránu. Hned po tobě šel? Jo, hned, ale jenom jsem prostě lehnul a on do mě šel. Kamo, já tady jedu do toho žralka, že jenom se přiblíží a já mu dám prostě granát. Dej mu, kamo, bomby na hubu. Granáty. Nej, kamo, problém. Já nevím, kolik hitů jakoby vydrží, a já ho vždycky baitnu, on se na mě otočí, začne chargeovat a já mu dám prostě třeba 3 hity. A právě jsem zničil spír. No nic, tak v pořádku. Žralku, já jdu pryč. Já se s tou stejně nechtěl bojovat, tak. Hele, fakt tady není žádný bordel nikde. Já ho nevidím, jsou tady jenom šutry. Hrozně čistý ostrovy, Tomáši, co budem dělat? Hele, vem si, kamo, tady ten si vám, jo? Wow, ok. Tak jako poslouží, viď? Poslouží. Já nemám loup, ježišmarja, já nemám loup, kámo. Dobrý, takže tady máme úplně zbytečné věci. Míde, no míde. Jako nějaké zbytečné věci tam budou, no, nebudu lhát. Co můžu dělat? Ale nejdůležitější je kočka, kámo, a tu máme, takže to je v pořádku. Nejdůležitější je, jo, mávací kočka. No nic, tak jdeme scavengeovat, jako dneska slabý loot zatím. No hele, já jsem tady ještě se ponořil pod vodu a fakt tady nevidím, kámo, žádnej skrep a nic, takže to... Tomáš jede po tebe žralok. A kde je? To tady nevím. Jo, tady už ho vidím, jo, dostane bomby, kámo, není problém. Tak, na, dej si. V pořádku. Kámo, ne, nevidím tady žádný bordel, žádný vejfuky. Už jsem pro gamer, kámo, ten už si na mě nepřijde. Já jsem se trošku rozjel s tím raftem, nevadí. Já bych tě rád dohnal ještě ideálně. Tak, no tak pojď. No počkej, já musím na žralka tady. Tak, teď dostal hit, kámo. V pořádku, kámo, já s ním bojuju pod vodou, je to v pohodě. Já tady vezmu zatím nějaký šutříky, řekni, když by u tebe nebyl. Teď u mě není. teď jsem dostal hit, ok, tak teď u mě je. Já tady beru šutříky. Hele, teď jde k tobě, jo, tak bacha. Au, kámo, teď mi dal hit, tak... Tak pojď tam, čo? Pojď. Problém je, že já ho nevidím. Dobrý, jsem tady, pořád. Ale já mám celkem dost kamení, já mám třeba jako 10 šutrů. No tak to je dobrý, z toho se dají udělat věcičky. To je v pořádku. Já dám možná jeden kámen taky do research table. Jo, to bych udělal. To by se nám taky mohlo hodit. Počkej, ne 10, jeden tam chci, jeden. Kámo, všechny tam dej, všechno co máš. Je, zdal jsem tam kámen, což znamená, jo, můžeme udělat jako takový džbánek na barvu, kdybychom jako chtěli. Tak to je krásný, to je krásný. Což,
Nevím teda, jestli chceme, ale můžeme, když bysme chtěli. Tak pojď, vem ty listy, Tomáši. To není problém. No, ty vezmeme tamhle ty barely. Jeska. Uděláme teď jako takový sběr prostě, no. Jak ve škole, kámo. Do nás sbíráme. Sběr, přesně. Dorez veškerý papír, který máš doma. Ale ten žralok je fakt jako tohle, jako v moderní společnosti by byl už stalking. Já nevím. Já si taky myslím, kámo. Ale to se prostě jako nezdá. Tomáši, chceš vodu? Dej si asi, zatím dobrý. Okay. Máš prut nebo nemáš prut? Ještě mám, tak chceš prut? Jo, tak já budu chytat. Dobrá, počkej, tak já sním rybu, tady máš prut. Tak ty se starej o looting, tam máš další dva barely, tak aby jsme jeli tím směrem a já budu chytač. Tak pojď. Našla jsem vám nového chytače. Jsem to já! V pořádku. Tady já tady vezmu ten soudek. Tak v žádném případě, kam. O, tak ten byl velký. Ten byl velký. Byl nějaký železo, hlaš, hřebíky, železo, anebo panty. Aha, tak to nic, byla tam brambora. Aha, tak to nic. Jako bylo toho hodně, no, akorát tam byla třeba brambora. Ne? Čekal jsem víc od tebe, Tomáši, čekal jsem víc. Tamhle sud, jako vpravo, na šikmo. Ej, ptáci. Jo, tak dej jim. Jo, žralok. Dej mu, kamo. Jo, kamo, jo. Jsme ho zabili? Jo. Tak ho vylouti. Já se snažím. Jo, už ho beru, kámo, už ho beru. Bereš ho? Jo, kámo. Nice. Mám ho. Nice, kámo, a máme žraločí hlavu. Yes. Je to trofej? Koukej to vaše, no jasně, to je trofej. Hele, sleduj. Come on, nice. Vem si ji do ruky, já chci vidět, jak je velká. Podívej se. Nice. Tak to je hustý. Pěkně, tohle je na náhledňák, tohle je na náhledňák. Ačkej, co dalšího tady se můžeme naučit v tom research table? Dal jsem tam ten scrap a teď se můžeme naučit lucernu, můžeme se naučit medium crop plot, můžeme se naučit kýble, můžeme se naučit lepší fishing rod, můžeme se naučit hodiny, můžeme se naučit scrap hook. Ok, kámo, to je dobrý. Můžeme se naučit storage, jakože větší storage. Můžeme se naučit železnou sekeru. Yes. A pak tady ty blbosti, které jde potřebovat. Kámo, tak to je dobrý, ale teď jsme jako vyresearchovali hodně věcí. Takže jako, a to jsem furt nepoklikal na věci jako třeba židle, protože jsem na to nechtěl klikat, ale tak no, jako kliknu na to. A jo, jo. Co tady můžu dát dalšího? Jo, ještě jsem tam nedal tu hlínu. Tak počkej, jak schválně, dám tam hlínu jednu. No a teď můžeme udělat misku. Clay bowl. Můžeme udělat... To všechno. Kamo, ostrov. Musíme jakoby... Ostrov? Směrem k němu. Yes. Míříme. Nice. Yes, to vaši. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Na vítězství. Na žralko. Wow. To dalo tak třetinu minimálně, ne? Hele, odteď jim jenom žraloky. No už mám jenom dva kousky, jako by, no. To není dobrý. Musíme mu, jo dobrý, už dáváš rybu. Musíme mu jako dát zase granáty na hubu nějaký. Ne? Jo, no tak to dáme, to je předpokladatelný. Kamo, věci. Kamo, spousta věcí. Já bych to namířil zatím k tomu, k těm věcem. Yes, tady to poberem. No a budeme doufat, že tady bude nějaký scrap a podobný věcičky. Jako potřebujeme, no. A pak zajdem k tomu ostrovu, protože. Já, bych vzal asi ten sud a pak bych se otočil k ostrovu. Yes. Kamo! Ne. Vidíš, co je vlevo? Co tam je? No, takovej ten raft nějaký, ne? No, já vím, a teď co je lepší. No, to nevím, ale jako my si to můžeme pamatovat, ne? Tak můžeme jít k ostrovu. Teoreticky, já nevím, jestli nám ten raft ale neodplave, Tomáši. No a já se bojím, kámo, že nám prostě odplave věci a všechno. A já se bojím, že nám odplave i ten ostrov. Až, kámo, to není dobrý. Ne, kámo, já... Ne, kámo. To máš, uděj rozhodnutí, Jedeme na ostrov, kámo, jedeme na ostrov, nech si to riskrou. Okej, hele, harvestnul jsem všechno. Na ostrově sice asi nebude jako bolt, nebo... Počkej, ale nejde to směrem k nám, ten... Ne, já myslím, že ne, kámo. Wow. Kámo, dej mu, granáty. Nice. No a jsi ještě dostal pícharec, jak šel do vody. Dobrý. Protože on už předtím jsi to viděl, že už měl jako hodně těch jizev. Jo, je to tak. Tak jsme ho sundali prostě na jeden útok už.
Já si myslím, že to nebude problém. No jako takhle, já si myslím, že se dostáváme do bodu, kdybychom měli začít zvětšovat naší base-ku. Jo, no já trošku čekám s tím, že bychom to zvětšili tak, že bychom udělali na střídačku ty sítě a platformy, víš? Že by nám to jakoby kolektovalo věci. No ale ty platformy dáváš až na rohu týhle platformy. Hele, fakt? On jede za náma, ten vor? Jede to za náma? No koukej, Tomáši. A jo, a jo. Že jo? Tak v tom případě, kámo, je všechno v pořádku. No tak já nevím, tak nechceme tomu voru trochu pomoct? No, ale já se spíš obávám, kámo, že si myslíme, že jedeme na ostrov, ale jedeme blíž k tomu. Že nás to prostě odfoukává. Protože ten ostrov je čím dál tím dál. Není, není. Mně přijde, že se ten ostrov vzdaluje. Ne, ona jenom tady je mlha, podle mě. Co z toho chceme, Tomáši? To je taková jako nepříjemná volba. Nevím, kámo, tamhle máš 5 plastů za sebou, třeba. A ostrov, jako já bych jel prostě k tomu, podle mě. Ok, ale co když prostě na té lodi, ale ono tam nemusí být nic, no, to je na tom. Právě, tam může být úplný prd. Tam bude jako jeden šroubek, no, tak dík. Já se spíš bojím, že nám to k tomu moc nejde. Nechceš si udělat pádlo, kámo, a pomoct tomu trochu? Jako můžu, no. Kámo, mně přijde, že ta plachta nás fakt jako, kámo, já nevím, mně přijde, že se zdalujeme od toho ostrova. Já bych udělal... Ale potřeboval bych plastik. Tři. Jo. No, počkej, máme plast? Mám, kámo. Raz, dva, tři. Je to tvoje. A já bych normálně jel k tomu, no. Protože se fakt vzdalujem. I od těch plastů a od všeho. Pádluju, Tomáši. Jenom nastav správně plachtu, ať si zbytečně jako nepřinášem práci. Akorát to mě teda hodně vysílí. Vyžízní a tak. Kámo, není problém. Máme žraločí maso, máme ryby. Tak, to je dobrý. Všechno, kámo, pořád. Jako dneska si fakt hodujem. No, dneska si dáváme, no, docela dost. Co pak? Jo, ty jsi spadl jsem. Dobrý. Dobrý. Čekej, trošku. Ono je totiž klidný moře, ono nefouká nic. Já si myslím, no. Že jako třeba ta plachta nám jako teoreticky pomůže, ale jako bude muset pádlovat prostě, že bez toho... Prosím, to je zabordělený ostrov. Jako takhle, jestli tam dojedem a nic tam nebude, tak budu fakt zklamaný. Jako minimálně tam bude dřevo a tyhle věci, viď? Ale jaký věci potřebujeme na tu velkou čestku? No, to nám chybí... Oh, hinge. Hinge mám, já myslím, že... Jeden mám. Takže jako fakt, ty máš jeden hinge? Jeden hinge yes, mám. Tak kamo, jestli tady bude scrap, tak to bude první věc, kterou uděláme, ti říkám. Tak bude velká truhla, protože my začínáme mít problém, že máme moc jako různých věcí a nemáme je kam dát. Jo, já mám docela prázdný inventář, bych popravdě řekl. Jako fakt, kam, tak já ti naházím věci. Jako ty chodíš lutovat ty ostrovy, že jo? Proto toho máš asi hodně. No ne, tak protože já mám prostě jako takový ty různý věci, jako mám třeba jeden písek, jednu hlínu. Jo, takhle, no jasně. Jeden recept, dva blueprinty. Každý blueprint zabírá jako svoje místo. Takže, not good, my friend. Jak se děláš sharkbait? To umíme, nebo neumíme? No, z ryb, to bychom měli umět eventuálně, počkej. Tak kdybychom jako udělali sharkbait? Sharkbait se dělají... pomfret, herring a lano. Ale my nemáme ty dvě ryby různý. Já mám herring. A pomfret. Mám jenom herringa. No, tak bychom museli ještě chytit jednu tu rybu. To asi jako není nutně problém. Tak teoreticky. Kamo, ty jedeš tak rychle, že nestíhám sbírat. Wow. Wow. Kamo, turbomod. Turbomod docela, no. Jako, ne, že ne. Vzhledem k tomu, že tady jsou asi jenom 4 ryby, které no, můžeš chytit. Tak to nebude zase takový problém. To asi fuk, no. Ale jestli to vyjde na tenhle prut, tak to uděláme. Jestli ne, tak jolo. Okej. Okay. Kamo. Ne. Dej mu. Ne! Jo, kamo, je tady pomfret, ale já mám plný inventář. No to je dobrý, no. A nám se zničila tato věc. Au, ještě jsem dostal hit, kamo. Tak to není dobrý. Ale já jdu blíž tomu ostrovu. A jdeme lutit. On jakoby ty mu hodíš tu návnadu a on jde na ní, ne na tebe v té vodě, ale když ho trefíš, tak on stejně prostě jako uteče, že jo, to je, to se nevyhneš. Hele, sharkbait, a kde to je? Je to nahoře úplně, jak jo, jsou... Tady sharkbait. Jo, jak jsou ty výmysly. Potřebuji jedno lano, Tomáši, prosím. Jo. Kde pak jsi? Tady. Děkuji. Jedno lano. Dobrý, mám sharkbait. No ale první musíme zjistit, jestli jako tady ty blbince vůbec jsou, že jo? No to jo, no jasně, no. To jako, nemá smysl dělat sharkbait, že jo, když jaksi nám to bude k ničemu.
Hele, já hledám, já se koukám, jestli tady kamo, jsou. Jo, fů, kamo, dobrý. Jo, jsou tady. Jo, tady dobrý. Jsou tady na té straně, Tomáši. No já ho nevidím, takže podle mě půjde k tobě. Jsou tady na té straně ty věci, takže já to tady hodím, jo? Tak hoď mu to tady, no. Počkej, Tomáši, kam odplouváš? No, já stojím na místě. Můžeš si udělat pádlo radši? Jo, počkej. Ne, jsem vyhodil. Protože mně přijde, že odplouváš pryč? Počkej, ty jsi dal plaktu nahoru. No to jsem nechtěl, no, dobrý. Protože dobrý, ty odplouváš zapadlo. Na druhou stranu. Jo, už jedu k tobě, kámo. Dobrý, tak pádlo, hele, tak... Jedu turbo bond zpátky, kámo, není problém. Hele, já jsem udal shark bait a jdu na to. Jde k tobě, asi, jo, jde na tu baitu, aha, tak to dobrý. Nice. Jako ty jsi teoreticky jsi to možná ani házet nemusel, že bych po něm šel prostě, že by on šel po mně třeba, že jo. Kde jsou wavefuky tady? Čekaj, já mu dodá bomby. Nemusíš, nechoj na té bejtě. Tak ona deal vydrží potom. Jo, to je asi pravda. A nebo když ho zabiješ, tak tím líp. A já ještě z toho můžu mít maso, když takže jo. Právě. To bylo dobrý. Běž, hajzle. Tak. Au, ona ta bejta už je off? Ne, je tady. Tak what the fuck? No on ji asi nevidí, jakoby. Že šel jakoby na druhou stranu. Jako fakt? No nevím, asi jo. Já jsem přímo u... Už pryč? Já jsem přímo u tý bejty, kámo. No má, stojím nad ní. Okej, tak já jdu za ním, aby jí spatřil. Žralku! Tady bejta. Halo, žralku, zkus skočit do vody a trošku jako pozlobit. To je jako strážce místního železa, nebo jako co se tady děje? Já nevím, prostě asi jo. Já jdu blíž k tomu ostrovu zase. Hele, hlavně se drž toho raftu, to je všechno, co máme, Tomáši. Já vím. Nechci tady začínat kolonii na ostrově, to hele, není ta hra. Já už je na nikam. Na ní? Jo, teď já můžu do vody. Pích. Možná ty ho od té bejty totiž jako vyženeš. Ne, hele, tečel na mě, kámo, tečel na mě. No já vím, ale teď půjde zase na mě, Tomáši. Ne, plave tady u mě, protože já jsem ve vodě. On jde do mě a já ho vždycky píchnu. Komatr má možná železo. No tak to je, potřebujem, ber. Jo, všechno. Kámo, železo. Nice. A vejfuky. Výborně, kamaráde, výborně. Paráda. Paráda, Tome. Ne, Racek, au. Kde je ten žralok? Potřebuji jenom vždycky... Ne, já se nemůžu dostat na ten raft nahoru. Dobrý, už, kámo. Ježiši. Ne, to je v pohodě, dokud děláš jako... No já mám strašný hlad, kámo, já už jako budu mít problém i pádlovat. Já mám fakt hrozný hlad. Počkej, ale tady by mělo být jídlo v tom, ne? Jo, ještě tady je, kámo, ještě tu je. Dej si jako řetkvinu. Se tady dám uvařit žraloka, ať ví. Jo, dej mu, ukaž mu, kdo je tady žraločí pán. Budu to před ním jíst přímo, kámo. Jako tenhle ten ostrov je extrémně znečištěný. Tolik aut, kolik tady se muselo vybourat, že tady je tolik železa. Tomu normálně bys nevěřil. Dobrý, kámo, jako tady, bejta tady furt je, když vylezeš, tak půjde potom teď. Ok, hele, je tady velká tma, je tady už velká tma, ale mám 10 skrepů a já si myslím, že tady klidně, Tomáši, můžeme přespat a ukončit dnešní díl, protože... Protože tady na tom ostrově se možná vyřádíme trochu i příště. Takže my vám děkujeme, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů. No a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau. Čau. Time.